Ahoj, vítám vás v kurzu pro všechny mladé, nadějné pejskaře a pejskařky. Já se jmenuji Bára a tohle jsou moje fenky Arinka a Bobinka. Společně se věnujeme různým psím sportům, moc rádi trénujeme různé zábavné kousky, ale i užitečné cviky, které nám zjednoduší a zpříjemní život. A proto bychom vás rádi zasvětili do světa tréninku psů a ukázali vám, jak pejskům přistupovat tak, aby vás měli rádi. Takový trénink pejska by vůbec nefungoval, kdybychom spolu neměli hezký vztah. Měli bychom k pejskovi přistupovat tak, jak bychom chtěli, aby ostatní přistupovali k nám a aby ho zároveň práce s námi bavila. My taky s radostí děláme to, co nás baví a co nám přináší hezké pocity. Měli byste rádi třeba nějakou paní učitelku, která by na vás pořád jenom křičela, dávala vám špatné známky a bouchla vás, kdykoliv byste se spletli? Asi ne, co? Já teda určitě ne. Mnohem sympatičtější by mi byla ta, která by mě chválila za to, co dělám správně, pomáhala by mi, radila a hrála se mnou třeba různé zábavné hry. No a přesně takhle to mají i ti naši hafani. Když budeme pro ně ti hodní učitelé, stanou se z nás skvělí parťáci. Každý hezký zážitek, zábavná hra, získávání pamlsku za různé triky, mazlení, pochvaly, celkově všechny krásné chvilky prohlubují vztah mezi mnou a mým pejskem. No a na co všechno se teda můžete v tomhle kurzu těšit? Začneme úplně od začátku, jak se s pejskem v klidu seznámit a jak bez problémů zvládnout setkání s cizím psem. Pomůžu vám porozumět psí řeči a dám vám tipy na hry, které můžete s pejsky dělat na procházkách. Tipy na hry nebo psí hlavolamy, které s nimi můžete dělat naopak doma. Řekneme si, co je důležité dodržovat při trénování psů a v neposlední řadě si ukážeme, jak s pejskem můžete natrénovat takové obíhání, slalom mezi vašema nohama nebo třeba takovéhle parádní otočky. Tak jdeme na to.